Dobrý den do piče. Proč mi nejde kamera? Haló? Dobrý no. Ne, nejde full screen webka. Já... Ale preč ho? Ne, ale to v téhle tý díře, ne. Tak to je. Dobrý. Čau lidi, ahoj. Ahoj, jak se máte? No, už se vidíme. Jak se máte, lidičky? Dobrý den. Dobrý den, hezký konec víkendu. Já jsem se vrátil z intenzivního chlastání v Praze. Jsem nachlazený, mám kocovidu, jsem uťapaný, unavený a jdeme hrát skrimy proti papírově nejsilnějšímu týmu v celém turnaji, takže jde nejlepší, zdaleka nejlepší top laner z celého turnaje, takže super. Hraj! Super. Jo, to byla Niriky, aha. Ještě ne. Díky za tron Lekerýpe. Jsem potkal Soky, děkuji za 30 na měsíců, děkuji. Děkuju. Dobrá rozhodnout za to nám hlavy, tak jsem se stal jedním. Co? Ještě pořád se toho čem poučím, ale no, nevím úplně, jak mám postupovat během toho split pushe, ale na to nějak přijdu. Starkyko mi děkuju za 8 měsíců. To bude skvělý den naprosto, no a nějak po tý desátý, co to skončí, tak uvidíme, no. A nevím, abych asi ten Minecraft event domluvil jakože i s těma lidma, co ho pořádají na nějaký rozumný čas a no, uvidíme, co bude po tý desátý. Měl bych dát po dlouhý době to RPčko, co? Aspoň jsem tam jako přivítat, bo já nevím, no. Kdy se vybírají lidi na ten Streamers Clash arény? Vůbec nevím, ty arény jdou mimo mě. Já si domluvím, co ostatní mě napíšu. Napsal jsem vám na ten Discord, tak když tak komunikujte se mnou tam, jo. Chuck Balls, je to tak. Krajně, jestli tam bude Domson, no. Mně se bez Domsona tam nechce ani jako vstoupit. Ale mohl bych prostě jak na random tam vlíz, prostě jenom abych tak nějak obdovil svoji prezenci na tom serveru, aby si nemysleli, že Chuck Balls zmizel. No, a ty vole, já to asi nestíhám stáhnout, do prdele. Z nějakého důvodu to chcou hrát na klientu dvojce a já jsem začal stahovat pořádně až teďka nějak, no. Oh well, a tak oni nejsou tam všichni nasázej, tak to by mohlo být. No a já ještě budu muset dělat nové Week of Legends, klipy už jsem vybral. Čekám na to, až bude víc záložek. Máte něco novýho vy? Víte, kdo umřel, lidi? Umřel herec Theodéna. Theoden z Pána prstenů. Bernard Hill. Tady tenhle ten. I ten, co hrál kapitána z Titanicu. To je ten nejvíc typický námořník, prostě kapitán. Theoden, tak zemřel, no. Gondor nepřišel, v 79 letech. V ranních hodinách zemřel. Žádné oficiální vyjádření. No, takže těžko říct. Co to mohlo být? Petr Novotný umřel taky. Co? Co? To tady nevidím nikde. Petr Novotný umřel taky. Cože? Tak to je hodně nějaká... Jo, to je sklář Petr Novotný. Sklář, sklářský pedagog a podnikatel. Já myslím, že ten ze Silvestra. Lukáši, děkuji ti za 5 měsíců, děkuji za 8 měsíců. Starky komi. Kde byl Gondor, když padly západní úvaly? V prdeli. Vypadá jako Soukup. Trošku jo, no, trošku jo. No.
No a pak tady máme, kdybyste nevěděli, jo, já sleduju stránku na Facebooku, Guinnessova kniha rekordů, do prda, neudělal to video ještě, na schválení, fuck, mu to musím poslat, no. Dívejte, i v tomhletom jdou dělat rekordy do Guinnessovy knihy rekordů. Je borec jde do schodů po svojí hlavě. To je z roku 2020, myslím. Borec je z Číny nebo Hongkongu. Si nejsem jistý. Člověk řekl, že to je Japonsko prostě. Borec by klidně mohl být jenom hlavička. But why? No, protože nevím, prostě lidi mají potřebu být v něčem nejlepší, no. A když nic nenajdou, tak si myslí něco novýho. Jak jsem postavil, hold up, nechte ho vařit. Zachrvá pokud Ukrajina zautočí na Krymský most, pak Rusko projede zničující odvetný úder na Washington, Londýn a Brusel. Jo, tak oni furt vyhrožujou takhle. Tím takhle napomáhají, protože ví, že západní země se z toho poserou a potom přestanou dodávat ty zbraně. Oni fakt jako Rusko od začátku války dělá tady tu hybridní válku. Bitcoin letí dolů. Medvědí trh. Ne vždycky reportuju o Bitcoinu, ale když jo, tak je to... Tak jsem nic neřekl, no. Ale, no. Hej, stále tu jsem, snad se máte tak dobře. Tak nic, Bitcoin byl dole, ale už je zase nahoře. Tak nic jsem neřekl. Ignorujte tuto zprávu. Nemůžu se jim smát, ach jo. Lukáši, děkuji ti a Alka Mejdel dal teďka 5 měsíců. Hej, stále tu jsem, no nemám se teď moc dobře, ale uvidíme. Třeba možná to bude ten správný mindset, který proti mu určitě potřebuju, úplně zbídačenej, spráskanej PS, abych prostě tak nějak reflektoval to do té hry, kde prostě taky budu zbídačenej, spráskanej PS, už se na to přizpůsobuju na tu roli. Tak, konvoj svobody v Plzni, to budu dávat do vole vlastně. Každoročně v Plzni oslavujou osvobození města v roce 1945 americkou armádou. Takže tam vždycky cosplayujou ty americký vojáky, Shermany, ty vole. Myslím, že Shermana tam má jenom jednoho. Vždycky. Pojď se, kdo má teď na Twitchi nejvíc diváků na Stream Kingdom Come. To bude Asmongold, že? Asmongold zapl i Kingdom Come? Ne, počkej. Musím to najít tu kategorii, do prdele. Tak to asi nebude někdo. Kingdom Come 6 tisíc diváků. Sodová. I can't leave. I have to be the first to leave. Yes. Done. To je vtip, když je druhej nejsledovanější stream s Kingdom Come a teďka 123 diváků. Je vidět, tak je ta hra prostě strašně explicitně sledovaná jenom v Česku. Protože Češi prostě z nějakýho důvodu mají potřebu sledovat jenom česky vyrobený hry. Proto prostě je to takový... Proto je to herně... Okej, tyva, já nechápu, jak někdo může mít projev non-stop, kdyby někoho sváděl. Proto je to na tom českým streamovacím poli
na Twitchi herdě takový, nevím, prostě strašně monotónní. Furt dokola Mafie, furt dokola Zaklínač s českým dubbingem, furt dokola Kingdom Come. A když už prostě nemáme Mafii, když máme Mafii dohranou, tak Mafie se super hardcore modem, Mafie s jedním životem, Mafie speedrun. Hrozný. Stají milku je ta nostalgie. Z amerického auta mávali vlajkou se svastikou, tak to nedá vůbec smysl, ty vole. Dobrý trolling. Tak. Vlada odvolala velvyslance v Rusku. V úterý zítra bude inaugurace Putina, takže u toho Česko je přítomný. Co to je? Co to kurva? Ayrton Senna v roce 1920 řídí Honzu. Tak to se mi něco blbě uložilo, super. To mě vůbec nezajímá. Umělá inteligence, můžu to vůbec ukazovat? Jo, já to můžu ukazovat, protože Huawei to dělá blbě. Huawei se opičí po Samsungu, přidalo tady tohleto... Tady tuhletu editaci pomocí AI. Tady to zamažeš, chceš to vykreslit pomocí AI. A prasácký Huawei čum, to je, co tam dá. No jistě. A tak zase jako na obranu ty umělý inteligence, jako když tam zamažeš takovýhle kus, ty vole, tak jako co od toho čekáš, co jinýho bys tam chtěl změnit v takovýmhle, když tam uděláš takovýhle výkus. Co jinýho bys tam chtěl takhle změnit? A ta borka tam mi taky nepřijde skutečná, to bude podle mě nějaká AI. Šlajska, teda žena. Odmáže to celé, asi budu kupovat nový mobil. Hele, nemám u sebe mobil. Já teďka, jak jsem fotil v Praze, tak jsem to začal pořádně využívat a on je to fakt super. Já tam fotím ty drinčíky a prostě tam kolem toho jsou lidi, kteří prostě kazí to, tomu drinku, to pozadí, tak je prostě vyberu a odstraním je. A ta umělá inteligence vyplní ten zbylej prostor, actually to vypadá dobře. Já vám to teď nemůžu ukázat, no. Ale no, tohle je taky zajímavé. Nevím, co to je za nástroj, jestli jako vyplní umělou inteligencí nebo prostě nějaký nástroj na cecky. Čkej. Umělá inteligence na nových smartfonech na Huawei je slíká lidi. Jednou z funkcí je možnost obrázku a pořízení fotografií vmazat různé objekty. Jo. Aha, ty když to uděláš jako na něčí oblečení, tak ono to vymaže jenom to oblečení. Tady máme celý video. Já se jenom kouknu, jestli tam jako to neukáže vyloženě holí cecky. Ono to ukáže vejklad. What the fuck? Počkej, já se kouknu na to video. To jsem udělal já ve Photoshopu, kurva, já se... Můžu to vůbec ukazovat. Aha. Zvětšil si jí cecky? Ne, to je... Kdy to prostě udělal lepší podprsenku. Nebo jí to zmenší možná ty cecky, nevím. A teď udělej edit, kdy bude ta žena na té fotografii mít dobrý dubbing. Michael Bay typ. Co se zjedí tady? Aha, už to vidím. Ale jako co... Jako co by čekal, ty vole? Jako kdyby to vybral celý to teritorium a ono to tam udělal nějaký výstřih, tak chápu, ale ono to tam udělal vyloženě ve tvaru toho výstřihu. Co tam má být? Jo, ty vole. Dobrý den. To musím vyzkoušet na tom svém taky, čověče.
Zkus to u sebe, jakože já bych si tam na svojí fotce udělal, tak to asi neudělá ta umělá inteligence. No to ze zbytku té fotky pochopí, že jsem muž, takže tam nebude prostě dávat vejklad. Tvoje manželka to zrovna nepotřebuje. Aha. To ono, to je pravda. Rob, budete ready? Já ano. Měli jsme hrát už 18.00, ale Rob to odložil. Tak. To zase někoho vyhodil, ne. Já nevím, co dělal actually Rob. Nevím, co dělal. Že to museli odložit. Rob dies a lot. Logitech Playday jsou tu, AFK. Já stahuju toho klienta. Zkus to na sobě, až budeš dělat stojku. Ua? Tak, budeme někdy... Hej, ale to je všechno, čete. To je actually všechno. On nám krade zlato. To bych asi vám ještě ukázal zajímavého. Jste na chystaní? Oni už se 3 hodiny chystají. Jak 3 hodiny chystaj? Jsme uhli hrát od 6. Na co se chystaj? Ještě dobu v reakci na Dýho. Jo, to je kde, prosím vás. Já chci vidět to vyjádření Roba k Detainovi. Nevíte, kde to je? Twitch záznam včera. Aha. Kurva, ne Detain. Detain už tryhardí husičky. To je na 2 hodiny a nejde to asi nějak zhrnout, co? Čekejte, záznam z dneška. Hraje Age of Empires, tady hraje Loco. Kvůli tebe se starabal na tom, do prdele, tyhle ty osobnostní problémy jsou tady. Hej, oni nestaví Lumbercamp! Idioti. Kámo, ten Rob hraje Lolko non-stop. Asi budu mít s těma vesničanama taky nějaký osobnostní. Vypokám, že to je tady brzo. Teda. Já jsem zpátky, na co se to tam dívá ten herdin zrovna. Co? Co? On je stalkuje! Ten jeho včera vek si rozhodl pro zadě, že miluje. Co? Vidím tě, Pavle! Co? Ty stalkere! Počkej, já tam je na Instagramu něco o mně, to mě zajímá. Já se rád dívám na videa o mně. To bude bez tak nějaká kompilace, jak misu ultimátky, to jsou takový skurvisyně, ty vole, to není možný. Tohle, nevím, co to je nějaký scam. Takže streamers.cz.sk, jo. Hedina v exkluzivní rozhovor prozradil, že miluje kompilaci o Malphite a my mu rádi vyhovíme. Já se na to můžu. A občas ta útna vyšla, občas trošku nevyšla, ale vždycky to bylo rock solid, takže... To je fáma. Držte hubu, čet, držte hubu. Merci. Já jsem z vás tak strašně vytilděnej. Oh, můj bože. Já musím skočit na to. Na. Oni doslova vzali úplně každou ultimátku, co jsem misnul a udělali z toho kompilaci a takhle to vypadá, kdybych to misoval furt. A já jsem pak vytiltěnej a za čempa, kterýho mám jednoho ze 2 nejíc nahranej, jsem kurva scared tu ultimátku použít, protože se bojím, že mi někdo vyflešne a všichni se mi budou smát. Normální organizátoři tady tohoto skurvenýho turnaje mě naschvál tiltěj, abych byl horší hráč, protože vidí, jaký máme potenciál, abychom to celý nerozbili, aby to bylo moc nevyrovnaný ty hry proti mě. Měl asi, že už víš soupeře na další 2 kola. Ano, ve středu budeme hrát proti Snapimu a ve čtvrtek proti Freezovi. To se nestalo. Ty to není ani Malphite, to je Skarner! Hlavně já ze svým... Nahle,
Nahlašuji za kyberšikanu, přeji hezký zbytek dne. Kde to je? Nahlásit. Šikana. Kdo je šikana obtěžován? Já. No, dobrý, fajn. Daj si s tím tu práci. Ale to je moje poslední varování, tohleto. False report, tak to je na banner. Do jak jako false vám připadá, že tam neprobíhá kyberšikana? Dylane, děkuji ti za Twitch Prime subíka. Skrimáže, Pavle. Jo, skrimáže, no. Už se chystejte, já musím vyřešit něco důležitýho, něco opravdu jako hrozně moc důležitýho. A hned tam jsem, jo? Já si teda to zatím nastavím, ať to mám všechno tak, jak má být. Pane, to jsou to quickcasty. Erdin, ale oni trénujou, aby ti ten tlepovec dali už 3,5 hodiny. To nechápu. Proč by kurva trénovali na skrimy? Nechápu. Quickcast all. Normalcast all. Aha. Replace quickcast indicator in the quick... Ne. Nějak je to asi všechno, jenom prostě nechci, aby mě to portovalo po tom, co se resnu. Jo. Hot scale. Aha, on si to pamatuje, můj hot scale. No fajn, už jdu. Dejte tam kategorii League of Legends moc. Dobrý den. Halo. Aha, jsem muted. A zrovna jestli jako s tím, co tady přidávají za ty změny a že odebírají lethal tempo a že dávají PTA revorknutý s tím i tam oba, tak já si myslím, že ta záje je schopná jako testit. A jinak ahoj, Herďo.